Čus lidi, je tu dneska Fex a ahoj. A vítejte u mého dnešního videa, kde se zaregistrujeme a seznámíme s Pokémon Go. Kde se seznámíme, jak to vlastně vypadá, první dojmy, co musíte udělat jako registraci, vším si projdeme úplně od začátku. Takže jako první zadáme datum narození. Já si vymyslím něco. Tak. Vzali jsme 1.1.1995. OK. Tak, a zaregistrujeme se s mým Google účtem, ale jiným. Ne ten, který používám právě teď. Takže zadáme si účet. Jo, zjistí to naše údaje a tak dále. A je to, přihlásili jsme se a tohle nám naskočilo. Pokémon Go vám chce zasílat oznámení. OK. Stay aware of your surroundings. To nevím, co znamená to slovo. Se podívám. Prostředí. Jo, takže musíte si dávat pozor vlastně kam chodíte, pokud třeba zajdete do nějakého nebezpečné čtvrti, kde žijí nějaký nebezpeční obyvatelé, tak prostě musíte na to myslet, že je to hra a nemůžete lozit úplně všude. Třeba do zakázaných prostor. Chápete? Takže OK. Jo, tady jsou. Jo, to jsou nějaký ty. Smlouva, přijmout. A je to. Hello there, I'm Professor Willow. Čau. Mám klikat? Jo. Věděl jsi, že svět je zamořený Pokémonama? Pokémoni můžou být nalezeni v každém rohu země. Někteří běhají po planinách, někteří létají na obloze, někteří žijí v horách, v lesích nebo blízko vody. Strávil jsem celý svůj život studováním jakože o nich a tak dále. Pomůžeš mi s mým výzkumem? Samozřejmě. To je super. Právě jsem hledal někoho jako ty na pomoc. Musíš najít a sesbírat Pokémony z celého světa. Teď si vyber svůj styl pro tvé dobrodružství. Jo, styl, takže já jsem chlap, že? Jsme muž. Jo, to si mám vybrat jakože jak vzhled, jo. A jo, tady to je dole, vždycky obličej. A jo, to je barva pleti. Jo, asi takhle. Vlasy. Taky hnědý by to chtělo, no. Tak, hnědý. Že jsou hnědý, jo. Jsou hnědý, ano. Oči, zelený, zelen. No zelený je úplně nemám, jako. Ale dáme zelený. Na hlavě, jo, nějaký logo. Jo, třeba tady tohle, protože mám žlutou kšiltovku. Hadry. Většinou černý triko. Ale to tady není. Takže žlutej dneska Fex. A kalhoty jednoznačně černý. To je takový cyklistický, to se mi líbí, tady ty hadry. A jo, to se můžu podívat zezadu. A tam ksu kšandy. A tak nebudu mít. Tak tyhle. Tyhle. A jo, dobrý. Je boty. Třeba to, ať to ladí k těm teniskám a baťoch. A jo, to je hezký. OK, to by šlo. To se mi líbí, dáme fajfku. Ano, jsme na star... Počkat, to je všechno, jo? OK, to, jestli je to všechno, tak OK, jdeme dál. Jsme nastavení. To jsme my. Přístup k fotoaparátu. Oh shit, oh shit. Blízko je Pokémon. Tady jsou nějaké pokébaly. Tyhle ti pomůžou je všechny sesbírat. Wow, my už hrajem. Catch a Pokémon. Jo, my už asi to musíme hrát. Aha, už to vidím. Jo, třeba na tady tohle kliknem. Jo, jo, jo. Použij svoji kameru k naleznutí Pokémona v reálném světě. Zkus si to, můžeš to vypnout nějakým tlačítkem. No, tak to zkusíme. A jo, já mám asi hledat, jako. To někde je, jo. To
Co? Jo. Já to nikde nevidím, ale... Tady je. Co je? Co mě netrefil? Pojď sem. What the fuck? Is? Asi se mě to seklo, no. Gratulujeme, chytl si svého prvního Pokémona. Jseš talentovaný Pokémonový chytač. No, trenér. What should I call you? Jak tě mám nazývat? Jo, asi přezdívka. Samozřejmě, že Niskafix. Tohle jméno není dostupné. No, super. Tak jinak. OK, Niskafix 1. To už musí být. Super. You will need more. Potřebuješ víc pokébalů a ostatní užitečné věci během tvého prozkoumávání. Můžeš najít tyto věci jako Pokéstops. Taky ty modrý jsou k nalezení na zajímavých místech, jako jsou památky atd. Od teďka budeš prozkoumávat celý svět. Doufám, že se ti tam bude dařit a pochytáš Pokémony všechny. A registruj je ve svém Pokédexu. Je čas jít. It's time to walk. Hýbej se v reálném světě, abys šel ke svému avataru. Tohle je tělocvična, místo, kde se testují tvoje skilly v Pokémonových bitvách. Vypadá to, že nemáš moc zkušeností jako Pokémonový trenér. Přijď, až dosáhneš levelu 5. Aha, takže já jsem teďka doma. Takže to nechám asi už na zítra, tady to chození. Takže teď jsme si ukázali, jak to vypadá zhruba. Jo, takhle jsme si zhruba ukázali, jak to vypadá při tvoření postavy, registrace a takové ty základní informace. A u dalšího videa už budeme chodit normálně venku a budeme je chytat. Takže rozhodně nezapomeňte dát odběr, protože zažijeme spoustu dobrodružství a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Hoďte tam ještě like a mějte se nejlíp, lidi. Čus, Niskafix.